Je docela těžké mít stále pravdu, ale bohužel s tímto údělem jsem se narodil a musím s ním dále žít. Jelikož ta slečna, která si vzala Adelu k sobě domů, viděli jste to v tom videu, kde se stěhovala od Pepíka, tak ta slečna se na ní otočila a tady vypustila hlasovku. Dostali se ke mně zprávy, který si psala ty, jo, takže si myslím, že tohle není trošku fair play hra, jo. S tím, že ty mě tato špiníš, já jsem ti podala pomocnou ruku, hádala jsem se tady za tebe a ty mě jdeš špinit. Tohle je prostě okruh šopohlígadel, tam se každý vzájemně bodá dozad a já netuším, proč to nějakým způsobem nebenefituje. Řekni mi, v čem pomůže Adele to, že bude špinit Borku, která si jí vzala domů po tom, co jí Pepa vyhodil. Píšeš prostě no, takže bych tě teda poprosila, aby si se odstěhovala. A Adelka skončí na ulici, protože teď už fakt nevím, kdo si ji vezme k sobě. Podívám se potom na stream, co streamovala včera večera. Zjistíme více. Jo, 2 dny. Buď ráda, že ti dávám 2 dny. Mohlo by se stát, abych tě fakt nevyhodila teď z minuty na minutu. Ale nejsem svině, abych tě vyhodila. Takhle prostě jako blbě. Jo, takže si myslím, že ty bys měla začít hrát férovou hru. Protože pokud hraješ neférovou hru na všechny, tak si myslím, že jako kamarády mít nebudeš. Ale ona nemá kamarády. A tady se opět ukázalo to, co já jsem říkal, a to je ten fakt, že s Adelou se vždycky někdo začne bavit a pak z nějakého důvodu otočí a začne na ní všechno vytahovat a být úplně anti-Adel. Možná to má co dočinit s tím, jak se chová, možná s tím, že ti lidi tam mají nějakou vidinu zisku nějakého, ale Adela nemá žádné pravé kamarády. Já jsem tu už říkal, že asi nedokážu představit žít život, kde bych neměl žádné pravé kamarády. Taky se myslelo, že mě lidi pojali, to se stalo snad každému v životě. Ale mám nějaký ten core přátelský, u kterého vím, že se na ně můžu spolehnout úplně ve všem. A to je podle mě ta jedna z nejdůležitějších věcí v životě, protože můžete být sebevětší solo hráč. Já taky 90% času jsem solo hráč, ale vždycky potřebuješ nějaké kamarády, na které se můžeš spolehnout a naopak oni na tebe. Nedokážu si představit bez toho žít. Adela očividně si to musí představovat, protože jako zapříčiná si to sama. Nikdy. Ty se chceš vrátit k Pepovi, jo? Nechci. Prej jo. Nechci se k němu vrátit, ale potřebuji nějak dostat ty věci. Ale ne, že se k němu budeš chtít vrátit. Já bych se nedivil, kdyby se chtěla vrátit jen kvůli tomu, aby jí mohl živit, vole, a podobně. Ty si neřekneš, že máš hlad. Ale mě jdeš špinit, že já ti nedám jídlo. Kolikže Adele? Jdeme se na něco podívat, úplně hrubý odhad toho, kolik Adela vydělává. Adela dělá docela krátké videa, většina po 8 minut, některé jsou na 8 minut, 500 000 views. Takže předpokládám, že může mít tak 25 tisíc, dejme tomu, z toho YouTube. Na videích, které jsou krátké, tak nebude nic a na videích, co mají 15 minut, tak nějaké peníze budou, ale 25 tisíc hrubého, jasně, daně sockou podobně, ok. Pak streamuje na TikToku, kde dostává dárečky, tam si nedokážu tipnout absolutně, ale kdyby to bylo dalších 15-20. Hele, si na 35-40 tisíc. Po odvodech státu si na něco nad 30 máš čistého. To bych řekl, že je docela solidní plat. A ty se nedokážeš najít sama. Malé děťatko si, je ti 30, ale ok. Já ti to jídlo mám nosit až pod nos. Jo, my se s klukem najíme prostě, ale já ti nemůžu nosit jídlo až pod nos. Víš? Prostě tohle to jako musíš komunikovat trošku. Bohužel, myslela jsem si, že seš trošku jiná, než mi lidi říkali. Bohužel, vole, ty lidi měli pravdu, zklamala jsem se, jo. Je mi jasný, že mě pak o mně budeš mluvit, jo. Přetrhat kontakty si můžeš. No tak jako teď mluvíš ty o ní, že ano, a pustila si ven, ne hlasovku, ale nahrávku, co jste se bavili. Já jsem ti jen a pouze chtěla pomoct. Uvědom si, s kým si píšeš. Jsou nasazený lidi. Amo, tohle je hodně CIA shit. Jakože jsou nasazení lidi, musí si dávat pozor na kontrarozvědku a rozvědku. Jako na jednu stranu ano, je to pravda, protože to mně přijde docela krysí, že jsou lidi, lomítko youtubeři, kteří někomu řeknou, hej, píš si s ní a zjistí informace. Za sebe takováhle krysa kvůli kontentu, no nevím, víš co, hej, podívej se na mě. Žádné krysí věci, všechno, co je, tak je na internetu a funguje to. Tak ale potom jsou někteří youtubeři, co točí na Adelu, kteří takzvaně někomu dají 5 kilčo a nebo prostě mu řeknou, ať se baví s Adelou a pak může vytahovat věci. Nebudu říkat kdo, ale je to hodně krysa. Jo, jsou nasazený lidi, kteří prostě získávají informace. A díky tomu jsem získala i informace, že prostě mě pomlouváš a špiníš. Tvoj kluk tě chodí budit. Proč tě chodí budit? Protože ty jsi celou noc vzůru, prostě, a pak to dospáváš přes den. Teď moc nevím, jakože co na tom vadí. Jo, takže proto tě chodí budit. Jo, prostě, protože si chce hrát, chce, aby prostě... Jo, můj kluk, já že, ty vole, já myslel, že myslí přítele a ona myslí dítě, tak to jo, tak to už úplně mění perspektivu mojí tyhle na tom, ty vole, bydle s dětskem, no nevím, ale tak jako lepší, než aby byla asi na ubytovně pro ní. Jsi se s ním hrála, jo, a ty místo toho sedíš na telefonu prostě a řekneš mu, že nemůže, že nemáš čas. Tohle, kámo, to úplně miluji, když někdo řekne, že nemá čas, přitom celou dobu je na telefonu a myslí si, že dělá něco důležitého. Co tam dělá Adela? Dívá se na TikToky, možná. Jo, Aďo, já bych chtěla, aby se mi odpovídala a nekoukala do toho telefonu. Aďo. Já tě poslouchám.
Jak za sebe dělá úplně chudinku, ty vole. Ale jako to je to nejmenší, co můžeš, když se nastěhuješ k někomu a on ti prostě doslova pomáhá se vším. Vle, hraj si s tím dětskem, vle, hlídej to děcko, doslova ty si, ty vole, úplně se chvástala tím, jak jsi dělal v mateřské školce, přestože jsi tam byla jenom uklízečka, ale chvástala se, jak jsi tam dělala. V podstatě si říkala, že to vyznělo, že jsi tam hlídala, což není pravda, byla si tam uklízečka, drhla si tam hajzly. To jsem si, ty vole, do ní opřel, protože matka mého kámoše, tak ona mě řekla, že jsem na ní strašně mírně, že se do ní mám rozjet, že to je nejhorší člověk na světě. Hej, tohle to nechápu, to je prostě 50letá slečna, právnička, vysoká škola, všechno, a ona každý den sleduje Adelu a fakt ji nemá ráda. Takže tohle bylo pro tebe. Každopádně to nejmenší, co můžeš udělat, je to hrát si s tím dětskem, když už tě tam nechvají zdarma bydlet. Jako musíš si uvědomit, co ty děláš. Normálně s tebou prostě mluvím, jako mluvím s každým. Jo, jen prostě tohle, co mě od tebe hodně mrzí. Já jsem si tadle nechala kvůli tobě vzít všechno, soukromí, všechno. Nechávám tadle ze sebe dělat feťáka. Jo, i když žádný drogy prostě neberu, jenom kvůli tomu, aby si tato mohla bej, chápeš, a ty mě pak prostě budeš špinit u lidí. Je pravda, že nechápu, proč ta Borka to udělala. Já mám špatnou vlastnost, že já za vším takovýmhle vidím nějaké dychtění po zisku, jakémkoliv, nemusí být jenom finanční zisk, že jsem hodně skeptický, takže nevím, proč to udělala. Možná má nějaký plán, nebo je jenom dobrá duše. Ale moc nevěřím na to, že lidi jsou jen tak dobré duše, hlavně kolem Adély. Jestli tě ty děti otravujou, tak se můžeš vzít a můžeš odejít. Já tě tady nedržím. Nemusíš tady bejt, vem si svých 5 švestek a běž, jo, prostě, tady to jako ne. Ty sama chceš mít údajný nějaký dítě prostě, ale jak ty bys to udělala, ještě bude to dítě brečet a bude ti z toho bolet hlava. No neudělala, jako poslední věc, co bych chtěl vidět, by bylo cokoliv dalšího živého v péči šopalí Adel. Viděli jsme, jak skončili zvířatka, nedej bože, něco jako živý člověk. Teďka ze mě udělá špatnou matku, Aďo. Tak mi ale odpovídej. Je to doslova prostě, když ti matka v 15 načapala, že kouříš a chlastáš, ty vole, je přesně tenhle ten rozhovor. Ty tam sedíš úplně, já tě poslouchám. Je 30letá ženská, no. Píšeš strašně, jak se Michala bojíš, jak kdyby ti Michal nikdy ublížil. Nevím, kde Michal. Michal tě nikdy ublížil? Ne, tak proč píšeš, že se ho bojíš? Michal tě nikdy v životě neublížil, ba naopak ti pomáhal, vždycky ti pomáhal prostě. Chci, aby si našetřila na byt a odešla. A tohle věc, kterou já nechápu, protože jak nemůže být schopná si našetřit na byt? Podle toho, co tajemné hlasy šeptají, tak Adela má nějaké dluhy momentálně, takže je dost možné, že to splácí, ale doslova, když se podíváš do Ústí, její domoviny, když vynechám ty geta, což je Mojžíř a podobně, Předlice, 6000 korun 1+1. Adelo, potřebuješ něco víc než garzonku? Za 6000. Za to v Praze nebudeš mít ani pomalu stání na auto a tam můžeš mít celou garzonku. Ale to je tím prostě, že ona je rozmlsaná a tohle přesně to, o čem jsem mluvil. To je to nejhorší, co se může stát někomu v té finanční sféře, že ty vyděláváš něco a zvykneš si na to, protože nejenom lidské tělo, ale i naše mysl si velmi ráda na věci zvyká. A už to je z kafe, že když dáváte 2 kafe denně, pak si zvyknete, musíte dávat 3, tak je to s těma penězma, že v moment, co máte vydělávat 100 000, vy si zvyknete na to, že vyděláváte 100 000 a přizpůsobíte svůj životní úroveň tomu, že vyděláváte 100 000. Ale pak spadnete na 30, ale furt máte ty potřeby, jako v moment, co jste vydělávali 100 000, co se podle mě stalo Adele, že ona prostě nechce nikam do garzonky, přestože ta garzonka by byla ta nejlepší možnost pro ní. Tadlem to bylo v plánu, aby si našetřila na byt a aby si odešla, jo. Ani korunu tadle nemusíš platit, elektřinu používáš, vodu používáš, prostě jíš tady všechno. Jo, ale nikdo ti za to nepéruje, ale ty jdeš a pomluvíš mě. Je to Adela, že se diví, že někoho pomluvá. Adela samozřejmě streamovala včera 2.5. Fashion Adele stream. Tady je stream z 1.5., kdy se baví o tom, že jí chtěla vyhodit a podobně. Máme tady tohle človíčka, což je človíček, co, jak to tu krásně někdo napsal do komentářů, kam vítr tam plášť. Nejdříve proti Adele, potom s Adelou, když se mu to hodilo a streamoval s ní. Potom zase proti. Teď nedávno byl zase s ní a teď, když se to hodí, tak je zase proti Adele. Jsou tak falešní lidi, ty vole, jako fakt nechutně. Falešnost je jedna z nejhorších lidských vlastností. Protože na jednu stranu vy říkáte, že jsem špína. Jo, což mě uráží, strašně mě to uráží, protože říkám, zrovna já jsem strašně čistotný člověk, ale jakože... Ano, a když jste třeba byli s Davidem na té chalupě, kde jste bydleli dočasně, tak... No, ty kalhotky ukazovat už nebudu, z toho mám trauma doteď, okej, bylo to tam vidět, nevadí. A všechen ten bordel, co jste tam zanechali. Ale jsi velmi čistotný člověk, velmi. Ti se dát do opravy a budu streamovat i zítra, protože potřebuju jak si vydělat na pronájem, tak na opravu auta. Takže budu zapínat. Vedlejší dělová linka auta?
to šlo úplně mimo mě a na to absolutně zapomněl. Vlastně ona má auto. Čemu potřebuješ opravu auta, když nemáš řidičák, nemá tě kdo vozit? Fakt by mě zajímalo, kde to auto je. Ale tady vidíte, že si potřebuje vydělat na pronájem, tak proto streamuje. Zajímalo, jestli si dokáže tím streamováním vydělat na ten pronájem, protože úplně moc lidí neposílá ty peníze, za což jsem rád, vole, aspoň se vrátit do reality, kámo. Lidi, já vám dám jednoduchou otázku. Proč mě posíláte do práce, když já svoji práci mám? Že očividně ta práce ti nestačí, když jsi homeless. Doslova. Nemáš domov. Bydlíš u někoho, ale nemáš domov. Jsi homeless. A dala jenom krásný ukaz toho, že hodně lidí v Česku má žalostnou finanční gramotnost. Čistě v tom aspektu, že ona kdyby prodala MacBook, iPhone a všechny tyhle ty zbytečné věci, protože říkejte si, co chcete, ale nepotřebuješ telefon za 30, když můžeš mít telefon za 5, když jsi v nějaké krizi. Může si to dovolit, tak si to kup. Ona si to ale nemůže dovolit. Kdyby prodala všechny tyhle ty zbytečnosti, má peníze na tu garzonku. A to je další věc, že ona může bydlet v garzonce, ale místo toho ona chce prostě velký byt, ty vole. V době, kdy byly dva, tak chtěla 4+1 a platila 40. Místo toho, aby byly ve 2+1, 3+1 maximálně. Takže tady to máme, Adela oficiálně přišla úplně o vše, protože kamarády žádné nemá. Od zítra nejspíše už nebude mít ani bydlení, nemá nikde nájem pro nájem, takže uvidíme, jestli skončí někde jako brunclík na ubytovně nebo podobně. Mimochodem všechny klipy a takhle, co máte o brunclíku, mi pošlete na Instagram, plánu o něm dělat video, takže informace, klipy, všechno můžete poslat na Instagram, budu vám vděčný. A tohle všechno dneska, Gadele, já vám děkuji za sledování, můžete zanechat odběr, like, opět hadry na v.itr.vtf. Do dvou týdnů bude nová letní kolekce, takže na to se těšte, mějte se krásně a čau.